Čest, příští týden v sobotu 16. listopadu je v Ostravě sraz youtuberů. 16. listopadu je totiž taky dřevárnická bitva v Ostravě, které se chci buď zúčastnit, nebo ji aspoň přinejmenším půjdu natočit, budu se tam podívat a potom bych dojel po případě na ten sraz youtuberů, ale pokud budu bojovat, tak budu smrdět a budu spocený jak svině, takže za to se už předem omlouvám. A pokud nedorazím, protože to nestihnu, tak to se taky omlouvám, pokud by někdo byl tak zoufalý a tam kvůli mě. Tím neříkám, že jsem nějaký špatný nebo tak, ale zase si říkám, můžeme pokecat takhle, že jo, přes video, přes net. Každopádně není to proto, že bych jako říkal, jo, budu tam, přijďte se na mě podívat, pokecáme, zafaráme a bude super sranda. A spíš to říkám proto, kdyby ta akce se konala, nebo až se bude konat, abyste se o tom dozvěděli a potom byste mi říkali, proč jsem neřekl, že to bylo z mého kousek od Ostravy a mohli bych tam dojet. Tak, teď mám vlastně na vám tu informaci a jak si naložit, to už je na vás, jo. Takže pokud se uvidíme toho 16. listopadu v té Ostravě, dám linky na facebookovou událost tady. A v podstatě na těch stránkách té události, tam se dozvíte asi všechno. Začíná to myslím nějak kolem dvou, ale ta bitva právě třeba dneska končí většinou kolem čtyř. Když bych se tam dostal, uvidíme, jako pokusím se třeba tam ať odejít dřív, abych mohl být víc s váma, ale nevím, jestli tam budete chtít dělat, jako kvůli mě. Jo, vždycky můžeme pokecat na Facebooku, já jsem spíš takový asociál a nějak se nepotřebuji bavit moc s lidma. Proto natočím tyhle videa, protože můžu komunikovat, ale nemusím se s nikým interaktovat. Takže uvidíme se 16. listopadu tam. A pokud si říkáte, co je tohle, tak to je jen proto, abych vás rozhodil.